Já vyskočím a můžu plachtit. Sledujte, já lítám! OMG, já lítám! Co ty chceš? Tě! Pevně se říjme Menekin, co jde vás u dalšího videa. Dneska se opět podíváme na hru Spor. Bum! Moc krát vám děkuji za všechnu podporu minulého dílu. Pokud jste neviděli předchozí, tak je máte tady na kanále. Tohle je třetí díl, moc krát děkuji tak za všechny komentáře u posledního dílu, kde jste mi psali nějaký tipy a tak. Bohužel ta grafika, prostě tím, že ta hra je 10 let stará, tak občas to prostě bude dělat bordel, ale já to potom v editu zkusím dát pryč, abyste vy mohli mít čistý gameplay. A já jsem tady na konci minulého dílu našel takovýho obra, co si pamatuju. Příšeru, a tady je! Ale vypadá, tady se s ním budu ti pokecat. Počkej, jdeme, bojen kámoši, darebáku, bojen kámoši nebo ne? To kámo, jestli to zpívá, dobře, tak zpívat umíme taky, počkej, zpíváme. Psali jste mi tam, že musím dělat to samý, co on, a že to, neumím tu hru. Já vím, že musím dělat to samý, co on, abych byl kámoš, ale já jsem v tu chvilku, když to on dělal, tak jsem neměl to, co se tuto. No, to taky asi nemám. Já mám jako 3 věci ze 4. Kam jdeš, kámo, pojď sem. On je neviditelný, můžeš sem jít, prosím tě. Jsem taky neviditelný, ale to je úplně jedno. Pojď sem. On fajtí. Co dělá? Co dělá? On fajtí tam někoho. Jdeme se s ním pokecat mezi tím. Hej, já ho chci do svý smečky, prosím. Kámo, nechej bejt. On ho zabil. On ho zabil. Zpíváme. No, co umíš dál? Zpíváme dál. Zpívání umíme. Si se máme první úroveň na zpívání, ale zpíváme. Jsme dobrý. Ještě něco. Toto je, to je půva. To mám taky. To byla póza. Tanec. No tak. Co bych s ním chtěl zápasit? Zvládnu ho vyzápasit? Volně bych to zvládl. Pojď. Plus na tebe. Ne, tak ne, radši ne. Radši ho necháme jako v klidu. Tak jestli jim psale bych sbíral úplně všechno, co je na zemi. A jo, to mi párkrát uteklo, tuhle ty hromádky, tam jsou ty nové věci. A co vy? Budete kámoši? Budeš kámoš? Zpíváme, tak zpíváme. Já nemám tady tu čtvrtou schopnost, bohužel, takže se může stát, že to nedám. A tím já, že jsem masožrovej, tak mi je to vlastně jedno, jestli to dám nebo ne. Mám docela hlad, takže bych to viděl na to, že se tady najím. Já tady s ním jejich kamaráda, schválně se mi to bude vadit, nebo nebude vadit. Co když ty bez tebe s ním? Dobrý? Pohodě. Tak zkusíme s tuhle tím být ještě kámoši. A když to nevíde, tak ho prostě sežeru. No. Tak co ty umíš? Zpívat? Je vám taky, já jsem taky zpěvák. On má hrozně vysoký level na tom zpívání. Oni mají strašně velký level v tom zbližování se. Tak to nic, kámo. To je milý to. Tak jdeš k zemi, pojď sem. K zemi jdeš. Sorry, kámo. Chtěl jsem být s vám za dobře, ale vy se prostě nedáte, takže sorry. Já bych se rád posunul na. Tady dneska bych chtěl rád dodělat náš mozek, abychom došli prostě tu zelenou linku. Ale nejsem si jistý, jak rychle to půjde, takže bych se měl snažit víc. A tady ten kmen bych měl vyhubit. Za to dostanu. A ty pojď sem. Sluncoro. Pojď sem. No, co ty? Boom na tebe. Tuhle toho nejspíš taky budu muset potom zabít, ale já nevím, jestli zvládnu něco takového. Podle mě je moc silný na mě tam ten velký. Nebo ne? Víte co? Kdo je alfa samec? Jdeme na něj. Tak, máme 130 bodů. Oh shit, 130 bodů DNA. Bychom teoreticky teď mohli zkusit, takže to nevíde, tak si půjdu upgradenout. A potom, za těch 142 bodů, co už mám, bych mohl ho podle mě porazit. Kde je? Kde jsi? Já jsem tě viděl. Mě neutečeš. Ke mně pojď. Kde jsi? Tady je, on spí. Sledujte, on spí. Kous na tebe. Počkej, klid, kámo. Tak tohle to je jiný alfa samec. Shit. Nevadí, jdeme zpátky, doufám, že jsem nestratil DNA. Prosím, že mám to DNA, který jsem měl. Že jsem nestratil 140 bodů, který jsem mohl utratit hezky. Nazdár, vypadáte všichni moc dobře. Dobrý, mám ty body. Tak jo, já si zavolám kámoše a vypráskám tady nějaký vejce opět. Takže zase bude problikávat nahrávání, už se těším. Tak jo, pojďte ke mně někdo. Jdem dělat děti, neboj. S kým můžu dělat děti tady? Sám? No tak, pojďte někdo, kdokoliv. Bude něco nebo ne? Tady ten, nice, srdíčka jsem potřeboval. Alfa samec dokonce, s alfa samcem jdu jako do páru. Jak jsem šťastný. Tak jo, jdeme udělat ze sebe úplně něco jiného, OK? Mám takový nápad. Uděláme ze sebe totálně něco jiného. Nebude prostě poznat, kdo jsme, OK? Kdo jsme byli. Protože prostě je spor, OK? Ve sporu můžeš dělat, co chceš. Psali jste mi, že jste viděli už lepší příšerku. Já vám říkám, že teďko to, co vytvořím, lepší příšerka nebude existovat, OK? Dá to práce jako prase, ale bude to stát za to. Tak jo, ze všeho nejdřív ti sundám ruce, kámo. I nohy ti sundám. Nechám ti jenom jedny. Nechám ocas, sorry, kámo. Ocas už je pase. Tak, ocas pryč. Nechám ti jenom jeden článek. Tak dva články. Já chci jenom jeden. Proč nemůžu nechat jenom jeden? Proč musím mít takovýhle bobek tady? OK, tak to nevadí. Nohy. Já chci jenom jednu nohu. Jenom jednu nohu. No tak, já nemůžu jenom jednu nohu. Jsem pěkně zklamaný, ale to fakt nejde mít jenom jednu nohu, kámo. Víš co? Tak budu takhle široký budu. Tohle ten obličej budu mít, takovýhle zuby velký. Kámo, to co udělám z něj? Počkej. Co největší pusu. Tak tohle, kámo. Vypadáme docela hrozivě, ne? Vypadáme hrozivě, bych řekl. Tráva na hlavě, ta ještě dáme pryč, ta vypadá, to z nás dělá. Budeme co nejhrozivější teďko. Stéblem mokneu periskou. Co toto ukáž, jak vypadá tuto oko? To je přesně to, co jsem hledal. Vypadá nějak smutně. Nechci smutný oko, tak to ne. Toto jsou 4 oči.
Cože? Tak to ne, ne. Máme 4 oči. Takhle zvláštní 4 oči. Oh je, stejně jako nohy. Rozpaženo. Co je tuto za kroužek? Výtrusník, to je úplně k ničemu. Tak jo. Nohy dělají všechno to samý, co jsem pochopil. Co tady to? Máme 292 bodů ještě. Uděláme ze sebe fakt úplně něco neskutečného. Já chci být agresivní. Uděláme si agresivního. Doufám, že to nebude problém být potom, že budu zabíjet úplně všechny. Sprint, jo, sprint chci určitě. Kopita dávají sprint. OK, to budu mít kopita. Tak, kopita máme. Rychlost 2. Kde je největší rychlost? Rychlost 2, rychlost 2. Počkat, já potřebuji víc nohou, abych měl větší rychlost, to dává smysl. To dává velký smysl, tak jo, hodíme si tady ty a hodíme si je takhle. Jo, ne, to je hnusný, vypadám jak pavouk pomalu. Tuhle ty si dáme normálně, tuhle ty bude mít normálně takhle vzadu, takhle. Budu to, budou napasovaný stejně jako ty druhý, takhle budu mít ty druhý nohy. OK, začínám být víc roztomilý, než jsem chtěl, já jsem chtěl být drsný a vypadáme roztomile. A to nevadí, to jsem čekal. OK, teďko proč jsem to dělal, bylo, že tam chci dát ty kopita, které budou rychlý as fuck. To dělám dlouho, takže to tichu dodělám ne kopita, dvou tlapy jsem tam chtěl dát, tuhle ty tam chci dát. Tak, to je ono. Tak jo, to je ono. Já vím, že se ti to líbí. Tuhle ty po straní chci mít co nejúžší ty nohy, tuhle ty. Tak to budou taky podpůrné nožky. Tu ty nechám, jaký jsou. A ještě nějaký bych mohl dát. Tak chci být fakt rychlej. Nechci být fakt ultra rychlej. Tuhle ty nohy dávají životy. Tak to počkej, to si možná dám tuhle ty nohy ještě jedny. Jednu. Já mám 3 nohy. Cože? Cože, kámo? Co to je? Tak tohle to je svek. Myslel jsi, že chodit do školy ve snapbacku je svek? Ne, tohle je ono. Tak počkej, ještě tady dáme. Tady pahýlovec, pahýly. O můj bože, nevypadám cool. Chybí mi teda ještě ruce, ale mám ještě 180 bodů, což je úplně v pohodě. Já chci mít co nejsilnější ruce. Já si dám, počkej, kde jsou ruce? Tady. Jenom jednu ruku si dám někam. Někam, kde to bude, počkej. Někam, kde to nebude moc vidět. Já chci úplně miniaturní ruce. Tak OK, tady budou ruce. Tam je úplně, že takhle k tělu. Já budu mít ruce jako uši. Jo, to je geniální. O, ale kámo, to nevypadá vůbec špatně zatím. Tak jo, a tady si dáme úder 2. A tady si dáme ještě jednou. Já nevím, to, jestli to sčítá nebo ne. Mě docela zajímá, takže to zkusím. Úder 3. Tuhle to má úder 3, kámo. Toto si dáme na ty ruce. Mě by zajímalo, jestli to sčítá. Ne, máme úder 3 a to je všechno. No se to nesčítá. Muškátník, ten nadává ještě HPčka. Tak jo, máme muškát na hlavě. Máme muškát v hlavě. Tak tohle je, ale to je cool. Tak jo, muškát takhle v hlavě. Co ještě bychom mohli dát? Možná ty oči dáme trošku víc normálně. Jo, třeba takhle skřížený oči budeme mít. To jsme my. OK, máme 27 bodů. To znamená, že nám zbývá akorát na. To jsou všechno na ploutve. Máme na ploutve? Jo, tady si je dáme, ne? Tak. No, sledujte, co jsme udělali z toho předchozího. Bam! Máme úplně nový bodač. Sledujte to, jak vypadáme. Halo. Sledujte nás. Mě zajímá, jak jsme jako silní nebo nejsme. Minimálně bychom měli být rychlí hodně, když už nic. Měli bychom být hodně rychlí. A máme plachtění, skákání a sprint. On mě teďko tady ten učí. On mě tady bodač učí moje věci, které mám. Tak jo. Děkuji moc krát. Už bych rád vypadl a zabíjel někoho nebo takový. Mír milovný druh samozřejmě. OMG, sledujte to, ty kopítka. My jsme rychlí jako prase. A do strany, halo. To jak chodíme? Jak chodíme do strany? Počkejte, tady vyběhnu. Hele, nechci jít do strany. Jak jsem to udělal? Nechci ten nechutný to vzadu. Jak tam mám ty plachťáky? Já mám skákání, sledujte. Skákání. No nic moc. Počkat. Chápu to správně? O, co je tuto? To jsou obrové úplně. Že já vyskočím a můžu plachtit? Sledujte, já lítám! OMG, já lítám! Co ty chceš? Já jsem říkal, že budu agresivní, tak zkusím, jak jsem silný teďko. Počkej, co? Ne. Odleť, letíme pryč. Já lítám, chápete to? To je super, jsem hrozně rychlej. Kluci taky lítaj. Já jsem lítal ale první, guys. Já se potřebuji nějak vyhýlovat teďko. Musím zpátky rozsvíhat doupěte, tak počkejte. Já jsem úplně hrozně rychlej najednou. Co se tady děje? Tady vytahují nový vajíčka. To je cool. A tady něco, já jsem to přehlídl. Co je toto? To je toto, nový barakutka. 4/4 level kousance. To už je hodně. OK, kam teďko mám jít? Na mapě nic není. Ale předpokládám, že když půjdu ta, počkat, nová věc. Když půjdu tady po té tečkované čáře, tak nic neto, ne? Nepokazím. Úder 4. OK. Tamhle vidím otazník. Otazník na pláži, počkej, ten chci. Už jsem si pro vás doletěl, guys. To jsem já. Je to letadlo? Ne, to jsem já. Alfa Bába Kluk. Bábo kluci se jmenujete, jo? Oni jsou hrozně slabí. No tak jo, tak já si vás budu muset přivlastnit, pardon. Pardon, je mi to líto. V příštím díle budeme hodný, OK? Slibuju, guys. V příštím díle budeme hodný. Nebo napište si, jestli chcete, abych byl hodný, nebo mám prostě být co nejvíc agresivní a přivlastnit se to tady všechno. Každopádně asi vyvinuli jsme se. Máme větší mozek. Ukáž mozek? Oh,
Yes. Sice není nic vidět, protože jsem ve vodě, ale to nevadí. Ještě schopnější mozek, další krok směrem k rozumu. Máte větší mozek a mohutnější postavu. Ve vaší smečce je nyní místo pro dva. Cože? Máme větší smečku, jenže já nemám smečku moc, no zatím. Koukejte na to, jak plavem. Halo, nádherně plavem. Co ten baba kluk? Já mám zabít ty baba kluky ještě. Pojď kámo. Já mám 27 HP. Halo, jak jsem silný. A tady ta nová věc, kterou mám, tady ta dvojka. Sledujte to, takhle nemůžu nalítnout. Kde jsou už nějak? Jo, sledujte to. Hele, 3, 2, 1, letíme. Letíme. Oh! Tak jo. Tak já teď budu chvilku hrát za kameru, abych se trochu posunul v tom zeleném dole. A budete tak nějak lítat, hledat nové věci a potom se vám ozvu. Ok, vypadá to, že jsem narazil nějaký silnější, jmenuji se Amper želvy a jaký to má schopnosti. Mělo by to být slabý, ale s přáteli se s tím nedokážu, protože já mám slabý spřátelovací schopnosti. Zkusíme, jak si silná Amper želvo. 5 těch mám ulovit. Oni za mě spikli zase. Já nevím, jestli to zvládnu. Toto je alfa, ono má víc HPček než já. Kamu ne. No tak. Mimochodem zjistil jsem, proč se děje takovýto problikávání. Je to kvůli tomu, když se načítá vždycky něco nového, nějaký nový druh nebo takhle. Tak se vždycky při načítání to projíždí, jakoby to nahrávání projíždí soubory v té hře, což by nemělo, ale prostě se to bohužel děje a proto to potom dělá to, co to dělá. Takže já to vždycky vystřihnu, nebo budu se snažit to většinu toho vystřihnout, abyste nemuseli na to koukat. Je to dost nepříjemný, já vím. A jo, takže tak. Naštěstí už jsem zjistil, co to je, ale nevím, jak tomu pomoct. Prostě v nastavení to nejde, tuhle ta hra je stará jako prase, takže to prostě nefachá, jak by mohlo. Bohužel. Posměváček. Jaký věci získáváme, tyjo? Poslední, já mám to. Tak. Zvládli jsme to, guys. Další kmen je náš. Pojď sem. Jdeme vytvořit alfa samce. Let's go. Takhle se dělají děti. Jo, to si pamatuju. Co to máme? Za 150 jsou tuhle ty věci. Halo? To kde na to mám vzít? Ok, sundáme si tuhleto. Sundáme si kousání. Tuhle ta hlava. 4 kousanec na 4. Jak je obrovská. Máme nový oči. Normální týpek se jmenujou. Moc normálně nevypadáme. Ok, budeme mít oči tentokrát tady. Tak, čus. No a guys, abychom se líbili, tak se nás trochu natřel, sledujte to. Vypadáme hezky? Nemohu testovat. Jo, vypadáme sakra dobře, tak se mi to líbí. Jdeme do akce. To je veselo. No jo, je tu veselo, lítáme. OK, tady bych to mohl pro dnešek zapíchnout trochu kratší. Počkat, ještě tuhle toho ulovím. Tak, bych měl hotovej quest. Pardon, dneska jsme byli takový alfa samci, lovili jsme ostatní druhy, udělali jsme se takhle krásného novýho příšeráka. Mně se fakt líbí tu ten upřímně teďko. I na to, jak vypadá divně. Každopádně příště napište mi, jak to chcete vy, jestli máme být hodnější na ně, nebo je máme dál zabíjet a uvidíme, kam to půjde. Příště už ještě budu hrát trochu za kameru a budu se snažit dodělat tady tu zelenou linku a potom se hra přesouvá úplně zase do jiný dimenze, už to není zase takhle z třetího pohledu a nevím jaká je to dimenze, jakoby že prostě se stane úplně zase jiná hra. Myslím, že budeme ovládat kmeny, jakoby na planetě, uvidíme, nechte se překvapit, pokud chcete další díl, tady nechte like, pokud tady bude 300, tak natočím další díl, tak teď si můžete nechat odběr na kanál. Ale pokud to ještě nemáte, nebo tuhle videu můžete sdělat vašim kamarádům a sledovat tuhle tu sérii společně se mnou. Tuhle hru bych rád dohrál. Jsem moc rád, že se vám i tuhle ta hra líbí. Já už zase nemůžu mluvit. Je pozdě večer. Každopádně jo, to bude hodně všechno. Ještě jednou vám moc děkuji, že se dívali. A tady s Bodačem, já se vám budu těšit. Se na vás budu těšit u dalšího videa. Mějte se krásně a na skle!